od novej. Hej, chovaj sa jak piťa čaje, fakt. Mora, ja ťa napálem. Ešte ani kávu sem nevňa, ty jak je na mne drzá, ty. Však už buď chvíľku ticho čaje. Drž piču rakovino. My sme teda prišli na tú kavičku, jo? Hele, tak to je Monika. Iveto, to je Monika. Áno. No, tak jo, ahoj. Ja neviem, čo mu je. No jo, tak poďte dovnitř. Mozmrznete čumaky. No moje Vaneska momentálne spinká tady, jo. Jenom tak medzi náma. Nechcete si dať dohromady? Je chybí chlap, to by taký chybí chlap, no. Hele, a to je ako holku tady zamykaš takto, jak psa, jo? No to ani nevíš, aká tá holka je drzačka, more. Ježiš Mario. To je co? To si nevidel, kamaráde. To co sa tolik točíš? Hej, haló. Prosím ťa, ujde mi kávu. Ja teď nemám, potom pošlu holku. Vanesko, môžeš mi říct, co si tak protivná? Však nedělá no, nic. No ale mama říkala, že je z tebe hotová, že je furt si na ní drzá. Máme totiž piči, ne? Protože dlouho neměla tamto tátovo, ne? Víš? Přijede Gáďo z Primakul a bude do tebe rejpat. Hlavne nebuď drzá, Vanes. Posloucháš mě? Ja mu jenom řeknu svoje. Dík, stará žena. Ty půjdeš. Tak jo, holky, jenom mi řekni, která z vás je ta guta? Tady moja šistra. Ona, dej nohu dolu. Ona strašne do každého rejpe. No a co se mnou chcete mluvit tak důležitý, jo, no? Jík. No v první řadě byste mi mohli udělat kafe, ne? Tak co je? Která z vás mi pro ně skočí? Vales, skoč pro kafe, dělej, jedem, mrzkej sebou. Vales, přestaň.